zaplanul plamen v kostnici, Honzíček husů je hořící, a že to byl správňák od kosti. Sigmund pak s ním měl tětě těžkosti, takže si ho šoupnul před koncil, no a ten ho pak pěkně vykostil. Když nám to soused vykládal, Honza Žižka hořce zaplakal, císař Sigmund Liška ryšavá, on jak živa na něj každý nadává. Vezmeme si cepy a sudlice, křižákům rozmašírujeme palice. Duní, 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 duní koňská kopita, a protože jsem sem velký husita, tak poprosil jsem tetu Helenu, ať vyšije na moji halenu kalich jako znamení husického tažení. Oheň!